Pozdravíte vítejte u dalšího videa, dneska tady máme Slendermana, o kterého jste si tak moc říkali, máte ho tady i s webkou, teda pokud se mi to nahrává. Jo, nahrává. A podle mě to není až tak strašidelná hra, možná když si o tom trochu přečtete a hrajete to v noci, tak to je strašidelný, ale... Chtěl jste z toho video? Dobře. Ale koukal jsem na toho druhého Slendera, toho natočím určitě taky, ale bez... Tohle z toho prostě nemůžu. Hru jsem už párkrát hrál, takže vím, o co tam jde. Já doufám, že se mi to všechno natočí správně. A když budu koukat doleva, tak budu koukat, jestli se mi nenatáčí webka, takže... OK. Jo, to už je ta nová verze, kdy dá baterku dolů, když běží, OK. Víte, proč nechci nahrávat hry s webkou? No, víte? Nevíte. To je jednoduchý. Blbě se u toho jí. Kde to mám na trojku? Dobrý, no. To je špatný. No, dobře, pokračujem. Pro ty, co neví, co je účel hry, tak to je pozbírat všech 8 stránek, myslím, že? Nebo kolik? Doufám, že 8 stránek, pokud to říkám blbě, jak se já omlouvám. A nekoukat se na Slendermana, který je vždycky za váma. Za mnou ještě není. Okay. Já se obávám, že jsem doteď hrával jinou verzi toho Slendermana. Takže tam ty cedulky byly jinde. Hele, tamhle je to. Silo, nebo co to je? Jo. No, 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 no. OK. Yes, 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 yes. Tady ten se ztratil. Kde je sakra ta cesta? No. To není dobrý. Protože tady taková hnusná mlha to v minulý verzi nebylo. Ale tam jsou kameny. Jdeme si hrát s kameny. Ale počkat, teď už by Slenderman měl být za mnou. Ne? Tak ne. No, oh, cedulka. Fellows. To by měl znamenat, že je teď za mnou. Ne? Ne? OK. Jdeme dál po cestičce. Běž! A zároveň sveč! Obloha! To jako je to nová verze. Pro vás asi stará verze, protože všichni natáčeli s tou novou verzi, jenom já jsem si musel najít tu debilní verzi. Tak... Já jsem Slenderman! To je, on mě svak sleduje, ne? Teď jsem zapomněl, co jsem chtěl říct. Je za mnou? Jo, je za mnou, ne, koukej se na něj, koukej se na něj, koukej se na něj. Ne, on se přibližuje. To se všim tak, že ne, nechce. Já se jim nechci. Ne, on zmizel. To znamená, že bude... Ne, on bude přede mnou. Ne, doufám, že nebudeš za tím rohem. Nebudeš za tím rohem. Nebudeš za tím rohem. Nejsi za tím rohem. Dobrý. Dobrý.
Není tam. Dobře. Ale já ho nevidím. To je ta špatná zpráva. Je za náma? Není za náma. Ne, já nechci chodit mezi těma stromama. Ne, on tam někde je, já ho nevidím. On je neviditelný. Ne? Já nevím, kam mám jít. Tam někde prej je, já ho nevidím. Ne, já jsem se koukal k sobě na webku, takže je přede mnou. Ne, on je tamhle! Ne, tam nechci. Dobře, jde mi nám. Ne, on tam je pořád. Nech tě vejít. Já to dokončím, jak... Co je? Ti kradu jenom papírky. Dobře. Ok, je v pohodě. Ne, už zase není za mnou, to se mi nelíbí. Protože když není za mnou, tak je přede mnou. A to je horší. Možná bychom si o něm něco mohli povědět. Takže pro ty, kdo neví, tak Slenderman je postava, která se zjevuje lidem, který brzo umřou, a dětem. Co bych vám k tomu ještě řekl? Je hodně vysoký. Má sako takový, nebo aspoň v týhle hře. Je o něm celkem dost videí. A ten, kdo se ho snaží najít, tak většina z nich zmizela. Takže... Nehledejte ho. Tunel! To je vlastně špatná zpráva. Ne, tunel! Ne. Ona ta hra je o něco méně strašidelná, když si k tomu pouštíte pon. Ne, že nebude vevnitř. Ne, je za mnou. Jo, je za mnou, dobrý, takže vevnitř nebude. Jdem dovnitř. Tamhle papírek, takže ten papírek vezmu a zdrhám. Nekoukat se do boku. Takhle vzít ten papírek. Je za mnou. Ne, co to je za mnou z toho hudbu? Kam teď? Doprava. Jo. Tato verze je hrozná. To je. Ne, jo, nechci ho vidět. Já nechci slyšet ty hrozný zvuky. Ne, on tam někde je, kde? Ne, tam je, ale já tam chci jít. Nechci jít. Neboj. Ne, on mě zabije. Ne, zdrej. Zdráme. Ne, proč? Já tam ale potřebuji jít, tak mě bejt. Co to bylo za hrozný zvuk? Kurva. Ne, ten barák, ne. Ne, já vím, že tam bude. To ne. Ne, já vím, že tam bude. Tam nic není. Tam nejdu. Ne, on tam je. Dobře, jdu tam. To je tady. Koupelna. Já tě mám rád. Ty mě asi ne.
Dobrý. Zatím tu ne. Zatím. Já jdu ven. Tam nechci bejt. Já tam nechci bejt. Oh. Nádrže na vodu. Já dlouzuru nechci hrát. Ne, nechci hrát. Proč ji vůbec hraju? Proč to dělám? Oh! Lidi jste! Kentron. Ta cedulka bude určitě vevnitř, ale tam nechci. Co to bylo? Co to dopr... Co to bylo? Ne, já tohle čtu rád, tohle čtu rád. Ne, já to rád prostě nebudu. Oh. Proč jste mě to nanutili? Tohle mě už nedonutíte rád prostě.